Dobrý den, dneska se podíváme na to, jakým způsobem vytvoříme různé pohledy na kusovník v rámci jednoho výkresu a více listů. Tak, připravíme si nový list, na něž si umístíme základní pohled na tu danou jednu sestavu, kterou máme na těch jednotlivých listech, a vytvoříme si kusovník. Jak vidíte, je zablokovaná možnost jeho změna, protože databáze kusovníků v rámci jednoho výkresu je centrálně řízená, takže když upravíme pohled na jednom kusovníku, tak samozřejmě má automatický dopad na všechny listy. Je to z důvodu zachování jednotnosti vlastně celého výkresu. Nicméně pokud přesto budeme chtít to zobrazení mít jiné, potom je potřeba využít některé těch funkčností, jako je třeba filtr, a proto si připravíme vhodnou reprezentaci v rámci modelu. Takže založíme si novou reprezentaci pohledovou, kterou nazveme kusovník třeba zkrácený. Tak. A v rámci něho vypneme viditelnost, komponent, které ne v té rozpisce vlastně nebudeme chtít. Takže já tady vypnu viditelnost u těchto dvou podsestav a ještě u těchto dvou podsestav. Tím vlastně zařídíme, že odpovídající, takhle by byl vidět příkaz, komponenty v rámci té reprezentace prostě nebudou vidět. Vyskočíme z toho, v tu chvíli se to nastavení uloží tady do toho kusovníku zkráceného, přepneme se na odpovídající výkres a zde velice jednoduše použijeme filtr, kde je jedna z možností reprezentace zobrazení sestavy, a tady si vytáhneme ten náš připravený filtr pro kusovník. A všimněte si vlastně, že všechny ty doplňkové pozice vlastně okamžitě zmizely. A co je důležité, zůstává zachované rozdílné zobrazení kusovníků na obou listech jako takových. Samozřejmě jakákoliv změna v rámci tohoto pohledu se okamžitě projeví i v kusovníku, takže pokud si tady zapnu viditelnost, přepnu se na výkres, pak automaticky mi ta pozice sem naskočí. V tu chvíli tedy řízení kusovníku je přeneseno na reprezentaci a na vlastní sestavu jako takovou. Pokud chceme zabránit nechtěným změnám, je vhodné si reprezentaci pohledovou uzamknout, už protože to vlastně má přímý vliv na výkres, tak aby jsme změny jednoduše ohlídali a nemuseli, nebo respektive jsme si toho nemuseli všímat. Tak, to vše.